Jedné sexuologické konferenci v Uherském Hradišti vrhla jedna paní doktorka s tím, že cože si to dovolují ničit práci předních nestorů české sexuologie, když otevřeně v rádiu při své večerní show na Frekvenci 1 říkám, že ta hormonální antikoncepce není zase až tak nic moc. No, aktuální výzkum Kodaňské univerzity v čele s Oylindem Lindegaardem ovšem potvrdil spojení mezi užíváním hormonální antikoncepce a rizikem vzniku deprese. Nic moc zjištění, že? O studii informuje britský deník The Guardian a článek vyšel někdy na začátku října letošního roku, tedy října 2016. Vědci sbírali data od celkem milionu dánských žen mezi 15 až 34 lety a ta studie probíhala dlouhodobě, čili ten sběr dat probíhal celých 13 let. To je opravdu veliké množství dat ke zpracování. A co vědci z Kodaňské univerzity zjistili? Celých 23% žen, které užívaly kombinovanou formu hormonální antikoncepce orálně, tedy polikaly pilulky obsahující oba důležité ženské hormony, estrogen a progestin, byla diagnostikována deprese. Ze studie dokonce vyplývá, že u žen, které berou tzv. Mini-pills, tedy pilulky, které obsahují pouze progestin, je množství diagnostikovaných žen s depresí dokonce až 34%. Tedy každá třetí holka na prášcích je, tedy jak říct, no, na prášky. Alespoň co se té hormonální progestinové antikoncepce týče. Navíc to vypadá, že pokud ženy měly diagnózu deprese předtím, než začaly pravidelně užívat hormonální antikoncepci, tedy tu orální formu, tak to jejich příznaky ještě zhoršilo. Je celkem důležité zmínit, že u žen je asi dvakrát vyšší riziko vzniku deprese než u mužů. A když je navíc tedy deprese dost signifikantní příčina nejen nechuti na sex, ale i ztráty chuti k životu jako k takovému, tak už tady máme celkem zajímavé téma a zřejmě bude v budoucnu cirkulovat ještě, doufejme, i medicínskými kruhy a bude to probíráno stále častěji. Nicméně v plné verzi dnešního Sex Café jsem si pro vás připravila pár informací, které se týkají užívání hormonální antikoncepce. Plnou verzi Sex Café najdete na našich stránkách www.sex-cafe.cz, kde se můžete zaregistrovat a dokoukat se na celý tento díl nebo nás případně v této bohulibé činnosti podpořit a zainvestovat celých 99 korun do vašeho dvouměsíčního rozvoje. Každý čtvrtek vydáváme nové video a vy každý čtvrtek dostanete od nás nové informace se spoustou samozřejmě dalších věcí, které najdete v našem archivu, kde je již přes 15 hodin videí týkajících se sexuálního rozvoje. Takže společně budeme pokračovat nyní na www.sex-cafe.cz a pokud se nebudete dívat dál, tak se s vámi budu těšit zase příští týden ve čtvrtek.